Já vás vítám u dalšího videa ze hry World of Tanks a když jsem dneska zapnul hru, tak se mi tady objevily takovýhle výsledky. Výsledky první sezóny. Chvilku jsem přemýšlel, o co vlastně jde, a potom jsem se podíval na hru a došlo mi, že a jo, vlastně hodnocený bitvy. Takže tady máme nějaký odměny za hodnocený bitvy za první sezónu. Super! 65% výkon a pozice na žebříčku 1673. Tak já jsem spokojený. Máme tady i nějaký odměny, samozřejmě. Bronzový legionář, takovej ten odznak za jméno a potom speciální maskování Bronzová liga. A na to se rovnou i dneska podíváme. Vhodné pro vozidla 10. úrovně. No jasně no, když je to zahodnocený bitvy, vždycky je to jenom pro ty 10. úrovně. Takže lídři sezóny, ukáže nám to tady ještě něco zajímavého, nebo to je všechno? Jo, to už nám naježí prostě ta první sezóna. Teda nemůžu říct, že čekám na druhou sezónu s nějakým velkým nadšením, protože ty hodnocené bitvy mě prostě nebavěj, ale nebojte, i druhou sezónu odjezdím a budu samozřejmě natáčet i o dalších speciálních odměnách, které budu získávat právě za druhou sezónu. Tak, ale pojďme zpátky do garáže, tohle si zavřeme, no a potřebujeme KV5, no samozřejmě, zapnu hru a KV5 už je tady připravená hnedka, co taky jinýho, že jo? Počkat, nepotřebuju KV5, protože tady když si dám vnější vzhled, tak tu vlastně nic zajímavého neuvidím, že jo? KV5 není 10. týr, no tak jdeme na 10. týry a jdeme na objekta 279R, můj oblíbený čtyřpásový zabiják, se kterým jsem právě taky z velké části získal právě tu bronzovou ligu, takže dáme si vnější vzhled. Já jsem na tom maskování úplně natěšený, pojďme se podívat, jak vypadá. Hnedka ho tady máme, bronzová liga, super, další maskování do mojí sbírky. Uděluje se za postup do bronzové ligy na konci sezóny režimu hodnocených bitev. Vhodné pro vozidla 10. úrovní a mám jenom jedno tohleto maskování, no samozřejmě, tak pojďme zjistit, jak bude vypadat, já jsem úplně natěšený na to. Jste taky tak natěšený? Jestli jo, napište to hnedka teďka dolů do komentářů a pojďme zjistit, jak vypadá bronzová liga. Podívejte se na to! Tak tohle to je super! Tohle je nejlepší maskování. Ale tohle vypadá spíš jako odznak na stříbrnou ligu. Tohle je nejlepší maskování. Tak tohle to je dokonalý! To je tak dokonalý jako lávová kamufláž! Akorát, že na 10. týru. Tak to je super! Mně se to opravdu hodně líbí, to si ani nedokážete představit, jak se mi takovýhle styl líbí. Ta kombinace té černé barvy a ty bílý, to je super. Jo, pro letní mapy a pouštní to vypadá úplně stejně. Už jsem si chvilku říkal, jestli náhodou, když to je pro zimní mapy, jestli kvůli tomu tam není ta bílá, ale ne. Je to opravdu pro každou mapu stejný. A vypadá to úplně dokonale. Tak tohle to je paráda. Tohle je opravdu paráda. Máme tady k tomu ještě něco napsaného? To by mě zajímalo. Speciální styl bronzová liga. Uděluje se za postup do bronzové ligy. Tak to nic? Nic nového tady napsaného už není. Tohle je super. Tak to je nový maskování pro mýho objekta čtyřpásovýho, ale ještě než to tady potvrdím, tak si to maskování pojďme ukázat na nějakým dalším tanku. Třeba na německém VKčku, se kterým jsem taky právě získal spousty těch bodů a i díky tomu VKčku jsem získal to speciální maskování. Takže pojďme se na to tady podívat. Vnější vzhled, hotové styly, bronzová liga. Tady to snad vypadá ještě líp. No vypadá to všude parádně, tak tohle maskování se mi hodně líbí. Za tohle maskování velký palec nahoru. No super. Zatím si sem ale vrátím normální maskování, což na VKčku znamená žádný. No, to je taková drobnost, že jo? Pojďme zpátky na toho objekta, protože tamto maskování teďka budu vozit trvale. Takže jdeme zase na sovětský tanky. Ještě se to ukážeme na T-22, s tou jsem taky párkrát jel. Tady už mám vlastně maskování za Zlatou ligu, když byly minulé hodnocené bitvy. Speciální jste Zlatá liga. Ale ta bronzová liga vypadá líp. To je neuvěřitelný. Tentokrát k této sezóně hodnocených bitev jsou opravdu parádní kamufláže. Tohle je super, jako já k tomu nemám co říct, prostě mi se to maximálně líbí tohleto. Za to prostě velký palec nahoru, 11 z 10. Já tomu ani nevěřím, že se našla takováhle parádní kamufláž, která by dokázala konkurovat lávový kamufláži. Co si o téhle kamufláži myslíte vy? Napište mi to dolů do komentářů a napište mi, jestli třeba někdo z vás taky získal. A nebo jestli někdo z vás získal i tu kamufláž za stříbrnou ligu, protože myslím, že tam byla malinka to jiná kamufláž. No ale tady na tom objektu to teďka budu vozit, potvrdit. Tohle je dokonalý nová kamufláž pro mýho čtyřpásového objekta. A tuhle tady budu mít opravdu na pořád, co to jenom půjde. Super.
Dokonalý. Prostě dokonalý, jako nemám co dál k tomu říct. No snad jedině na závěr tohoto kratšího videjka se pojďme ještě podívat na ten speciální odznak za hodnocený bitvy, kde pak ho máme? Kde pak je? Tady, bronzový legionář. Postupte do bronzové ligy hodnocených bitev. Jakmile je titul získán, je potřeba ho v každé sezóně obhájit. No nebojte, já ho snad obhájím i příště. Aspoň se o to pokusím. Takže tohle bychom měli, bronzový legionář, jinak tady mám i zlato za druhou sezónu, zlato za první sezónu. Takže těle těch ocenění už tady mám hodně, ale stejně nejvíce mi zatím líbí tahle ta medaile, šampion první kampaně. No a až budu mít šampiona druhý kampaně, tak potom si ho nastavím. Zatím ale nechávám tohle toho šampiona, protože to je takový pro mě nejlepší ocenění. Takový ocenění, na který jsem nejvíc hrdej ze všech, co tady mám. Tak, pojďme zpátky do garáže, ještě jednou se podívat na tu superovou kamufláž. No a já normálně budu muset s tímhle tím tankem jet do bitvy a tu kamufláž vyzkoušet prostě, abych si ji mohl prohlídnout přímo na bitevním poli. Tak to musím prostě, tohle je paráda. Ještě jednou se na to podíváme takhle zblízka. Superová kamufláž, opravdu superová. Vy to asi slyšíte na mém hlase, jak jsem z toho nadšený, že jo? No, určitě je to slyšet. Na mě je to vždycky poznat, když mě takhle něco nadchne. Tak jo, ale z tohoto kratšího videjka to bude pomalu všechno, takovýhleho kratšího a i pro mě nečekaného videjka. Já doufám, že se vám líbilo a že vám přišlo zajímavý, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem, pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další videa na tomhle kanále, tady dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký superový komentáře, napište mi, jak jste si vyvedli v hodnocených bitvách a jestli se chystáte na druhou sezónu, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, takže zatím čau!